Zdarec, nebo ještě zdarec, zdarec, odhodeš se načte, ten Twitch stream mi to zapne, tam si čeká asi 5-10 sekund, než vůbec začnete mluvit, protože kolikrát se stane. Že já když začnu hned mluvit, tak pak slyšíte jenom nějakou část, takže musím vždycky čekat. Ta prodleva je tam strašná, nevím proč. Každopádně jsme hry Verdun z první světové války, druhý díl mám na Epiku. A třetí díl jsme zkoušeli v rámci nějaký akce, nebo co to bylo. A nebylo to úplně špatný, dokonce jsem tam měl docela dost lidí, který to zajímalo. Takže zkusíme to zase zahrát. Vidím tady v místnosti 224 lidí. Což je o polovičku míň, jak v druhém díle. A no. Tak jak vidíte, tak je sice je 224 lidí v místnosti, ale ve hře jich je 25. Tak ono o víkendu to možná bude lepší, no. In front lines, the Entente and Central Powers fight to gain ground in a narrow sector of the front. They can achieve this by capturing and defending a series of trench lines. The majority of players rewarding the attackers with a capture point. Only one team can attack at a time. The other team is defending the contested trench line and cannot advance. The attackers get limited time to capture the contested trench line. The attack's duration can be extended if they gain momentum by inflicting enough casualties on the defenders. An attack is also extended for as long as they maintain a foothold in the contested trench line. Once the trench line is captured, or the attack timer runs out, the roles switch and the other team will get to counterattack. A team wins if the global timer runs out and possesses more capture points. A team can also win if they successfully defend the last enemy line against a counterattack. Bych potřeboval spíš změnit
A předpokládám, že tady jsou nějaký boti. Aby se to líp hrálo. Já bych spíš potřeba jako třeba změnit to, jo. Přesně tak. Ale divný, že... Jo, už to chápu, ne. Plesk a je to. Kdybych mohl mít tu pušku konečně. Na tři náboje, jo. Nic jiného už tam není. Ale hrozně matoucí je, že vy kolikrát nevíte, jestli je to váš přítel nebo nepřítel z té vzdálenosti. Což jako já se chápu na druhou stranu. Jak tam plave tím svým způsobem, ne? Tady taky máte různý jako vybaveníčka, ale kul... Máte i granát, bajonec.
déserteurs seront fusillés. Jaký deserter, ty vole? Prej deserter. Deserter, vole. Hovno deserter, vole. Jsem kuchář, vole. Stačí, vole, někam špatně zahnout a už jste deserter, vole. Hej. Ty vole. Dobře no. To je jako artilerie. Chlapci, ne. Dobrá opakovačka.
La guerre n'est pas finie, on reviendra! Hey boy. Oh.
Ty vole, lidi to pořád hrajou. Já ještě šíba, já ty vole. Nevím, co bylo, bylo to jako ruka nebo něco. Suivez-moi. Victor, tady je switch note. To je zamčený, jo. Zkusíme potom ještě o víkendu, no.